Já se dívám na Vítka, tak když mě Vítek uteče, tak tam nebude Vítek. Běž tam skládat pucla, běž. Běž tam poskládat ty pucla. Běž tam to modré poskládat, krásně. To zase rozdělalo, že? Tam není Vítek, podívej, tam jsou pucliky. Běž skládat. Nemůžeš se dívat za kamerou, když tě chci být před kamerou. To nejde. Běž tam hrát. Běž. Skládat. Běž. Ty jsi hrozný kluk. Hrozný kluk ty jsi. Běž ode mě. Pozor, pálí trouba. Pálí trouba. Kdo je? No, pojď tady skládat. Pojď, dívej, tady skládej. Není tam Vítek. Když je tady u mě Vítek. To není fotka, to je film. Film to je. To je. To je, ano. Film, ano, to je film. Tak bych skládat. Půjdeš skládat? Tak to, tak. No tak běž poskládat oči mu udělat tomu autu. Běž mu udělat oči. Aby vidělo to auto. To je blbost, že? Ty jsi ale. No ne mě. Ty jsi poskládej. Ty. Co já? Ty. A zase to tady měníš, no. Mě to je jedno. Teď jsem ti to poskládala, nemáš.